tak člověk sedí a prostě neví, co je pravda a co ne. Nejdřív láteří a pak uvěří tý pravdě, co tu zrovna je. Jestli z východu nebo západu, za ztracenou víru potřebuje náhradu, iluzi svobody, co někdo slíbí. Pak se jeden nestačí divit, jak se člověk v loutku dobrovolně křiví, svádí to na lenost a modní vlivy. Jenomže víš, hochu, tohle není sranda, tohle je promyšlená tvrdá propaganda. Jenomže víš, hochu, tohle není sranda, tohle je propaganda. Amerika, Rusko a budou další, co se budou tvářit jako naši bratři, nabízejí řešení a pomoc, přitom jim jde samozřejmě o prachy a pomoc. We are coming to help you, we are your friends, we want to be friends. Dla pomoci, my vaši druzia, my chodím tolko dobro dla vás. No, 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 no.